Takže krásné odpoledne. Vítám vás tady dneska na vysílání u dalšího dílu rozhovoru s hrdiny. Mojí dnešní hostkou je mentorka, čarodějka a motivátorka a hlavně krotitelka vnitřních lemer Jana Popelka. Ahoj, Jani. Ahoj, Eli. Krásně si mě uvedla. Tak, doufám, že jsem to řekla všechno, že jsem to řekla všechno důležitý. Naším dnešním tématem, o čem si vlastně tady dneska s Jančou budu povídat, je vlastně, proč se často bez výsledku točíme v takovém jako bludném kruhu, když na sebe prostě makáme, chceme se zlepšit třeba v nějaké oblasti, ať už je to zdraví, práce, kariéra nebo cokoliv, vztahy třeba. Ale pořád tak nějak jako ty výsledky nepřicházejí. Tak čím to vlastně je, proč se v těch bludných kruzích točíme a jak se to dá změnit? A já jsem vlastně si dělala takový jako trošku průzkum a sledovala se, nebo celkově jako sleduju vlastně, jak to lidi mají. A přišla jsem na to, že lidi často jako říkají, no víš co, já už na sobě prostě pracuju takových let třeba, nebo měsíců, jo, nebo něco. A prostě tady jsem vyzkoušela tolik terapií a tohle jste nefungoval, tak jsem šla k jinému. Pak jsem zkoušela tady koučování, pak prostě, já nevím, tady nějaké odblokování energií, prostě všechny možné jako cesty a furt nic, jo. Furt prostě nepřichází to zlepšení, ten výsledek, který ten člověk chce. Takže dneska to bude o tom, kde je vlastně zakopaný ten pes, nebo možná ta lemra, kde je zakopaná ta lemra. A já jsem si tě ani pozvala, protože se mi líbí tvoje vyřídilka, tvůj humor, to, že jsi prostě upřímná, někdy taková už trošku jako ostrá možná, ale přesně to se mi na tobě líbí, že je tam ta upřímnost. A já bych chtěla na začátek říct, že vlastně my, když jsme se poznali, tak ty jsi mi tehdy vlastně, nebo to bylo v takové skupině, že jo, ale jako by mluvili o sobě, jsi mi vlastně nabídla možnost svýho daru, využít tvýho daru, vhledu, dar vhledu. A já si vlastně nepamatuju úplně všechno, jako co jsi mi řekla, ale utkvěly mi v hlavě takové dvě důležité věci. Jednou z nich bylo, že já jsem vlastně tehdy nebo bilancovala jako nad tím tématem. Já jsem věděla, že chci začít podnikat, věděla jsem, že zhruba i to téma, ale nebyla jsem si tomu úplně jako jistá v kramflecích. A vlastně ty jsi mi tehdy řekla, já jsem ti řekla, že se jako bojím, že ty úzkosti a paniky, že já když se jako věc začnu věnovat těm lidem, tak aby jsem do toho třeba nespadla znova, aby prostě mě to jako nebylo to pro mě náročné a tak. A ty jsi mi vlastně tehdy řekla, že naopak ať do toho jdu, že vlastně skrze to, jak ses vlastně ty oči, že jo, podívala jako do mě, že máš jako tohle ten dar, tak si řekla, že naopak jako díky tomu porostu, že mě to jako hodně dá. Takže mě to tak jako uklidnilo, takže jsem se na tu cestu vydala a jsem za to jako ráda. A druhá věc, kterou jsi mi řekla, tu si taky do dneška pamatuju, bylo, že jsi mi řekla, že moje duše je jako taková hravá, ale že, a že si chce hrát, že chce jako trochu tu volnost, ale že vlastně já ji taky trošku jako tím racionálním a tou hlavou jako držím na tom vodítku, jo? Že prostě tam bylo takový, to už jsem dospěla, teď bych se měla nějak chovat jako dospěle, jo? A že jsem tomu vlastně té kreativitě a té přirozenosti nějak jako bránila. A vlastně já se tím od té doby jako řídím, že si říkám, jo, teď já chci být prostě já, jo, chci si prostě z věcí dělat prdel, prostě chci jako i žít jako v těch, i vlastně jako to vnáším do toho svého tématu, tu lehkost, prostě nadhled a tak, takže to bylo super. Ale pamatuju si, že vlastně tehdy, když jsme se bavili, tak si mi vlastně řekla jednu věc, já jsme nějak ani nevím, z jakého, jak to vyplynulo, prostě z kontextu nějak a nějak o dětech jsme se bavili. A já jsem ti vlastně říkala, ježiš, to ani jako nevím vlastně, že máš dítě. A říkám, ježiš, že jsi ho nikde, jsem tě jako neviděla, že jsi o tom někde mluvila, nebo prostě, že bys mi ukázala, nebo něco. A ty jsi mi vlastně řekla, no, já ho nemám. Vlastně, já jsem jako o něj přišla. A pamatuju si do dneška ten pocit, i teď mám z toho jako husinu. Si pamatuju, že jsem jako, když jsi mi to řekla, tak ten pocit, jsem si řekla, a sakra, tak to jsem jako brnkla na strunku, na kterou jsem asi úplně nechtěla. A ale když jsem se vlastně jako dívala na ten tvůj jako obraz tebe, jo, jakože prostě pozitivní ženská, v pohodě, prostě jo, takovej prostě jaký třeště prdlo, tak mi to moc jako respondovalo jako s tím mým vnitřním obrazem jako zhroucený ženy, která přišla o dítě. A opět jsem si říkala, wow, jako co v tobě musí být za jako neuvěřitelnou osobu, sílu, když tohle z toho jako prostě takhle máš, jo. A mě by zajímalo vlastně, jak je to možný, protože ty jsi určitě tím, nebylo to jednoduchý, to je jasný,
A spoustu lidí by to položilo na ramena, že jo, na lopatky prostě. Ženský se z toho hroutějí, když prostě přijdou o miminko nebo o práce nebo o cokoliv. A ty jsi prostě byla taková jako pevná prostě v těch kramflecích, prostě jsi taková jako přijímající a úplně jako fakt směla jako hrudneška máš, jako můj obdiv za tohle. Tak mě by zajímalo, co, jak je to možný, jako, jak je to možný, že to jako je, nebo že to takhle jako vnímáš. Hele, já začnu asi mojí nejoblíbenější větou a to je důležitý, je se z toho neposrat. A ve chvíli, kdy tímhletím se řídím celý život, což tak nějak jako už prostě vzešlo, že to je opravdu moje hlavní moto, tak se i na takovejhle fakt blbejch situacích, protože ono to byl předčasný porod už jako v hodně, hodně vysokém stádiu těhotenství, to už byl 31. týden, takže už jako už fakt průser. A syn po dvou dnech zemřel na krvácení do mozku. Ale vlastně i po takovémhle zážitku, který teda, jako já jsem na tom sále málem zůstala taky, fakt to byl prostě mega průser. Tak i tak jsem si řekla, že důležitý je se z toho neposrat a podívat se spíš na to, co mi to chtělo říct a kde se mi u tím uvolnily ruce. A já jsem si uvědomila tehdy, že do té doby já jsem opravdu byla chodící lemra fňukna, která sice furt byla takovýhle torpédo, jako znáš, jo? Ono jako v mém chování a v mém pohledu na život tam není jako rozdíl před zdendovým odchodem a po zdendovým odchodu, ale je zásadní rozdíl v mém podnikání, v postavení se sama k sobě, v postavení se k tomu, co chci, před čím se schovávám, v nakopání si zadku, a to bych řekla, že ani ne zadku, ale to slovo napl, prostě to bylo fakt, tehdy mi to došlo. A to, proč teď to vypadá tak, jak to vypadá a proč vlastně mám takový úspěchy, jaký mám, tak je fakt jenom nastavení absolutní sebereflexe a absolutní upřímnosti k sobě. Že já bych se z toho nezbláznila tehdy, že samozřejmě to je jako nepřála bych to nejhoršímu nepříteli. Je to hrozný. Do toho ještě hnisla jizva, dávali mi patery antibiotika, nakonec gentamicín, jako fakt. Nepřála bych to nejhoršímu nepříteli. Ten měsíc a půl, který jsem si zažila po tom porodu, byl opravdu nejhorší měsíc mýho života. Nicméně i ten mě právě paradoxně, tenhle ten měsíc, mě dostal na takový dno, kde už jsem k sobě musela začít být upřímná, jinak by mi opravdu z toho hráblo. A já jsem si řekla, že dobře, tak teď už jsem na absolutním dně, teď už prostě nemám kam padnout, i fyzicky, i zdravotně, i psychicky. A teď to jdu prozkoumat. Já vlastně jsem furt, samozřejmě, že se člověk zná, ale furt nevíš to, na čem opravdu pevně stojíš. Že dokud se na to nestoupneš. Tak je to takový to, asi nás učili, že dno je asi bahnité. My žijeme v tom, že dno je asi bahnité, protože nás to asi učili. Ale není to, že opravdu si tam stoupneš a takhle si v tom prostě hraješ tím prstem, aby si zjistila, jestli to bahno smrdí, jestli je hnědý, černý, jestli tam vůbec je, jestli tam není píseček, prostě dokud si to nevosaháš, každý dno je totiž jiný, takže vůbec nemá smysl to, co nás učili, tak to nezjistíš. A já, když jsem se na to dno dostala, jsem říkala, dobře, OK, frajerko, tak teď máš dvě možnosti. Buď to se přesně tady budeš utápět a staneš se jednou z těch, který budou každý Vánoce prostírat miminku, který potratili ve třetím týdnu těhotenství, což takovýhle případy opravdu jsou a ty ženy jsou z toho zhroucený 10-20 let. Jo. A nebo opravdu začneš být upřímná sama k sobě. Podíváš se na všechny ty sračky, které v sobě máš, na to, co si řešit nechtěla, protože si byla líná a protože bylo jednodušší si vysvětlit, že to nejde, nebo že se to nehodí, nebo já nevím, co všechno, nebo se někam schovat před tím, protože přece sama před sebou krásně uteču, že jo, to dává velkou logiku. Já jsem takhle utekla na poštu. Já jsem před svýma schopnostma utekla na poštu. Já jsem si chtěla odpočinout od lidí, jo. Tak jsem si odpočívala jako vedoucí pošty od lidí. Jsem samozřejmě dělala terapie s lidmi, já v podstatě léčím lidi od nějakých mých 15, takže jako rakoviny a i malí děti a prostě fakt humáče, tak jsem usoudila, že to už nechci a že si chci teda odpočinout. No tak jsem si takhle odpočívala
A snažila jsem se zdrhnout před tím, co se mi přesně nechtělo. Že já jsem třeba odmala věděla, že mám mluvit k davům. Ale teď jsem si říkala, no jo, já jsem to prostě cítila, že to je moje, to proč jsem tady, že mám prostě transformovat davy. No jo, ale já nevím jak. Tak to já si od toho jdu odpočinout. Aha, aha, já, jo. Já, no, radši zalezu na poštu. Já nevím. Tak jsem takhle zalezla na poštu a na tý jsem si hněla 3 roky. Dokud mě opravdu ten život nevzal a nebo mlátil mě vodržku, aby mi došlo, že jsem vlastně zdrhala sama před sebou. A jak může jakýkoliv útěk dopadnout? No, takže tě to dožene, protože ti dřív neudají, později dojdou síly, že jo? A to, co tě dohání, to je perpetuum mobile, to nepotřebuje kafe, jídlo a spát. Zatímco ty jo, takže tobě ty síly dojdou. Stejně tě to vždycky dožene. No a strašně jsem se na sebe naprdla tehdy. Doteďka to, já to dost často říkám, protože to je moje hlavní motivace. Já jsem malovala obraz v rámci jako si tak nějak srovnání myšlenek a terapie, bo aby mi ne. Tak jsem si tak malovala a najednou mi to všechno došlo. To bylo, hele, jak kdybych mi takhle odklopila hlavu, teď to tam všechno nateklo, teď já to viděla přesně, jak jsem na té postě dělala. Nevím. Kukuť! Jo. A přesně takhle se, teď jsem fakt viděla ty svoje útěky, jo. Já jsem se tak strašně nasrala, ale tak strašně, že jsem majzla do stolu rukou. V obraz samozřejmě takhle nadskočil, že jo. Všechny vody, všechno to takhle nadskočilo. A v tom stole je doteďka lehká prohlubeň. Připomínka. Připomínka. Jo. A já ten stůl pořád mám. A když mě hodně pokouše broukne tahák, a fakt se mi nic nechce a možná by zvítězila i ta lemra a mám z toho chutí si říct, že život je strašně těžký. A že to prostě nejde a já nevím, jak tenhle program mám vymyslet a oni po mně něco chtějí, já nevím. Tak fakt jdu, takhle si šahnu na tu prohlubeň a jsem zase tam, kde předtím, v té stejné energii a v tom, že jsem si tehdy slíbila, že nedopustím jediný den, aby z Denda odešel zbytečně. Aby byl jako promarněný, protože on tím, že on by byl totiž strašně postižený, kdyby to přežil. Že byl strašně dlouhou dobu bez kyslíku, že to oddělení placenty, no prostě fakt průser. A tím, že v podstatě odešel, tak mě umožnil žít normální život. Jako, je to drsný, když to takhle řeknu, jo. Jo, jo. Je to, tak, protože vem si, že kdyby to tak bylo, tak já bych měla teď dítě absolutní ležák, ale absolutní, který by nevnímalo vůbec nic. A já bych samozřejmě nemohla dělat to, pro co jsem se narodila, protože bych skákala kolem toho dítěte a zase jako nedala bych ho nikam. Takže můj život by se osekal do starání se o těžce postižený dítě, který by vůbec nevnímalo svět a v podstatě bychom čekali, až mu skolabuje nějaký orgán. A pak by to bolelo stejně. A nebo mi dal tu šanci, že odešel a proto já můžu dělat tohle. Takže moje motivace je to, že já prostě nedopustím jediný den, aby on odešel zbytečně. To je krásný. No, a vlastně bych ještě dodala i to, že se ti to podařilo na podruhý, že jo? Že teďka máš prckovou. Takže ono to jako přišlo, jenom to prostě chtělo nějaký čas a možná, ačkoliv to bylo fakt jako drsný pro tebe, že jo, drsná zkouška, tak prostě díky tomu, vlastně, že jsi to využila a fakt jako ti to prostě břinklo, tak teď můžeš vlastně mít i to zdravý dítě, že jo? Ale teď je to tak, že vlastně tohle to se stalo někdy nějakých 6 týdnů po porodu, jo. Tenhle ten a možná dřív, tak měsíc, když už jsem přestala mít těžký horečky. A věděla jsem, že musíme jizvě po tom císaři dát 5,5 roku, takže doktor, který mi tehdy zachránil život, tak si mě pak i nechal jako gynekolog, to je totiž můj miláček. Fakt se o mě staral jako o vlastní dceru, jako neskutečný doktor. A já když jsem za ním pak přišla na kontrolu, jako jak vypadá jizva, jestli teda můžeme zabřezávat znova, tak jsem mu sdělila. Takže pane doktore, já jsem to vymyslela. A takhle to bude. V listopadu zabřeznu, zatímco budu doma na rizikáči, protože samozřejmě s tou diagnózou jako vedoucí pošty opravdu ne, že jo? To, ale jako opravdu ne. A hlavně i těžká anemie, takže fakt ne. Tak zatímco budu doma na rizikáči, tak já rozjedu online podnikání. To, co jsem vždycky měla dělat, tak si konečně nakupu prdel, rozjedu to.
Do porodnice půjdu s prvním vydělaným milionem z onlineu. Bude to holčička, zdravá, krásná, úžasná, vy mi ji porodíte a rodíme takže někdy jako o prázdninách. Ano? Mm-hmm. A on udělal. Když myslíš. Takže pravilno, jizva vypadá dobře, no tak ten půlroček, no a pak by to teda. Takže přesně, 1. listopadu jsme pak se dopočítali, že jsem opravdu zabřezla. Samozřejmě, že je to holčička. Je krásná, úžasná, skvělá, zdravá, nesmírně inteligentní, je to další čarodějka do rodiny. Když už jsem byla na sále, tak se mě zeptal, říkal, ale Jani, mě to furt leží v hlavě. Zatím všechno, co jste řekla, že bude, tak prostě je. Co to je milion? A já, hele, je to v prdeli. To se mi nepovedlo, je to 1,5 milionu. Ježiš. O to kleplo. A kdo tě teda nakonec odrodil, když on tam ležel? On jenom, že to byl plánovaný císař, my jsme Zlatu trošku potrhávali, aby náhodou jako se nestal zase takovýhle průser. Takže to bylo ve 38. týdnu, prostě radši. A on jenom udělal uspat. Takže on mě samozřejmě odrodil, jako, ale nechápe ze mě doteďka a taky mi říkal, že jako ženskou, která by tímhle způsobem, oni se tam na mě chodili koukat na pokoj, jako že jim neskáču z okna, jo, po té, co tohle to stalo. Aha. A on říkal, já jsem v životě neviděl nikoho, kdo to takhle, takovýmhle způsobem pojmul. A vy místo toho, aby vás to položilo, tak vás to vystřelilo o 1000% vejš, jako to je něco neskutečného, co se s váma stalo. Říkám, no, protože jsem si uvědomila, opravdu, proto já říkám krotitelka lemer, protože jsem samozřejmě musela začít u svojí lemry, že jo. A znajít jí, identifikovat jí, vědět, jak jí profackovat. A tohleto, když jsem si pak uvědomila, jak já jsem fakt byla lemra, jak jsem předtím zdrhala. Jako ano, potřebovala jsem to zase, jinak by se to nestalo, jinak by se to neuvědomila. Jasně, nemá smysl si říkat, jako, že něco bylo blbě, byl to prostě přirozený vývoj. Ale jako když lidi, obzvláště lidi, co mě třeba sledujou, tak vidějí teď, jakým způsobem já jedu, jakým funguju, jo. Nebo i moje kamarádky, tak ty říkají, že jsem neskutečný torpédo. Ale přitom moje matka by vám řekla, že já jsem vrchol lenosti, což má pravdu. Ale já jsem ani nešlapala na tříkolce, mě museli tahat. Já jsem totiž odmítala šlapat. A když už mě tahali, tak já jsem zapomněla i řídit, takže já jsem čuměla všude kolem. Máma mě po sídlišti tahala na tříkolce a já narazila do kandelábru, páči, já byla líná i řídit. Ježišmarja. Jo. Takže z toho východiska tohoto jde udělat to, co vidíš teď. A teď je to fakt ve fázi, že já si řeknu, že něco chci a když usoudím, že to opravdu chci, tak neexistuje, že to nebudu mít. Teď jsem si třeba řekla, že zhubnu, tak už mám 15 kilo dole. Za měsíc a půl. Super. No a počkej, tak mi řekni teda, jo, ta lemra, jo, ty o tom vlastně mluvíš jako, že lemra. No a co to teda je? Jako já si vím, že jo, lemra je prostě líná, jo, je to takovej ten, asi to máme teda každej, jako v sobě, nějaký druh. Každej má svojí. Jo, ale tak jako, co to jako je, nebo jak jsi vlastně na to jako přišla, jakože, nebo takhle, je ta lemra teda příčinou toho, že ty lidi, jako jak jsem říkala na začátku, prostě jedou tuhle tu techniku, tuhle metodu, tady toho kouče, tam a toho mentora, tady kurz a blablabla, prostě a furt nic, tak jako myslíš si, že příčinou je ta jejich vnitřní lemra, že jako ta za to může? Přesně tak. Já jsem vytvořila Institut lembrologie, a je 7 hlavních lemer. To, co ty si popsala, tak je částečně lemra studující a křížená s lemrou uvědomělou. Co je lemra vůbec? Jo? Lemra je takový to moderní vnitřní sabotér. Já neuznávám vnitřní sabotéry. Lemra je prostě součást našeho podvědomí, která hlavně nechce nic měnit. To je prostě autista. Jestli jste viděli film Rayman, ten v 5 hodin chce tapiokový puding a nic jiného ho nezajímá. Lemra je přesně ta součást mozku, která se odmítá vyvíjet. Ona ještě tak možná něco nastuduje, ale rozhodně to nebude uvádět do praxe, protože by se taky mohlo něco dít, jo? Ježišmarja, ono by mě to mohlo posunout. No to vůbec.
Tady je pěkný smrádeček, teplíčko, tady mě se líbí a tady my zůstaneme. Takhle to fungovalo v mém případě 40 let. Hmm. Tak si kočičko nemyslí, že ty jako přijdeš s něčím a ono to najednou bude jinak. To v žádném případě. Já tady pěkně sedím 40 let, tak tady budu sedět dál až do důchodu. No počkej, ale ty říkáš, ta lemra si v tom jako vybuje a říká, já jsem to zvyklá, že jo, já tady prostě jsem a jsem v tom teplíčku smrádečku spokojená. No jo, ale ten člověk s tím přece není spokojený. Jako. No ale to je jedno. Jo, to jako nesouvisí, jo, jako lemra ne. Neznamená, jo, ne, to je ne. Prostě... Jo. Lemra neznamená to, co ty chceš. Lemra je součást našeho podvědomí, která, když to vememe, teď se přeneseme do doby pravěku. Jo, ono to není jako úplně, že bych se zbudila, měla bych ruku v nočníku a vymyslela jsem lemru. Já jsem to vytahla, já jsem akorát pomenovala systém přežití a systém vnitřních strachů a nazvala jsem to lemrou, protože jsem zjistila, že to ty lidi baví a že si to tak nějak jako dokážou představit. Jo, když jsem jim začala vysvětlovat princip fungování dinosauřího mozku a plazího mozku, tak na mě koukali jako Když řekneš lemra studující, no tak už si pod tím něco představí. Minimálně někoho, kdo s knihou takhle se tam někde houpe. Na pláži. Nebo lenochoda s knížkou, nebo jaký žere. Ta lemra je, vraťme se zpátky, mozek má za následek to, nebo respektive za úkol to, aby jsme přežili. A tady je opravdu důležitý si uvědomit to přežili. Ne si to užili. Jasně, no. Jo, a to je ten rozdíl. Aha. Takže my neokortexem si to chceme užívat. Ale plazí mozek chce přežít. To je jediný, co ho zajímá. Takže on si vytvoří systém, ve kterém přežije. Něco si nasajeme od rodičů, protože ty jsou dospělí, žijou, tak to dělají dobře, takže já je budu kopírovat, že jo. To, že to dělali na prd s tím ve 20, to už je pozdě, to už to mám zapsaný v DNA, protože tyhle ty vzorce opravdu se zapisují do DNAčka, to už je moje vyzkoumaný, to jsou vědecky prokázaný už fakta. A ve chvíli, kdy teda já mám v DNAčku napsaný nějaký takovýhle, dejme tomu lemří desatero, by se to dalo, aby to bylo pochopitelný napsat, tak já se podle toho řídím. Respektive moje součást nevědomá mi ty prvotní myšlenky hází z tohohle desatera. A to je ta lemra. A ta chce prostě přežít. A když takhle přežila do teďka, no tak mi řekni jediný důvod, proč by něco měla měnit, jo? Jasně, no. No, protože ona má za úkol přežít. Ona to splnila. A tím pádem tam zase přichází i strach z té změny ze svého potenciálu, protože kdyby jsme jako dělali to, co chceme, tak bychom taky asi nebyli úplně pod kontrolou. A ten, kdo není pod kontrolou, třeba oheň, když není pod kontrolou, tak nás může spálit. Takže bychom nepřežili. Jo, fakt ono, když si to převedete všechno do té řeči těch mamutů a představíte si ty jeskyní lidi, a to fungování toho, že musíte vycházet ze všema. No jasně, protože by vás jinak vyhodili z jeskyně. Tam čekáš a v lozu bejte, kde je tam minus 40, nemáte tam mamuta. Prostě nazdar. Takže vyčlenění ze společnosti znamená jistá smrt. Proto se lidi zase snaží se všem zavděčit, že jo? Protože zase jsme v tom, že musíš, jinak cítneš. Musíme být takový, aby nás to okolí přijalo. Protože jinak zase chcípneme. A furt jsme u toho, prostě, ať jsme kdekoliv, tak furt nás ovlivňuje mít co jíst, jeskyně, oheň a šavlozubej tygrvenku. Ale lidem už bohužel nedochází, protože to nedochází právě ani našemu podvědomí, že šavlozubej tygr vyhynul a když tak máme bouchačky, takže toho se bát nemusíme. Že jeskyně máme každý svoje, říkáme tomu byty, domy, karavany, cokoliv. Jo, jeskyně už máme, my nepotřebujeme se k někomu přisírat prostě. Už nepotřebujeme, aby nás někdo toleroval. Každý máme svoji jeskyni. Mamuta si koupím v obchoďáku, říkají tomu stařený hovězí teď už. A oheň si tam koupím taky, buď sirky solo, anebo zapalovač. Takže taky už se nepotřebuju bát o to, že mi vemou oheň. Já už vlastně z těchto těch bazálních strachů se nemusím bát vůbec ničeho. Proto vůbec tyhle ty
mechanismy, ty starodávní toho přežití, já vůbec nepotřebuju. Nicméně, můj mozek to neví. On to ví neokortex, ale můj plazí mozek to neví. A tím pádem tam dochází přesně k tomu boji. No, když já bych tadyhle chtěl změnu a tadyhle chodím teda k tomu koučovi a něco, to dělá neokortex. Jenomže pak vyleze tady takhle plazí mozek a ten po terapii s koučem udělá. Dobrý. Tak se zase koukej vrátit. A jak tě si to tady vyžer? Takhle ne. A tomuhle přesně já říkám lemra. A je to těch 7 různých lemer. Každá lemra hovoří nějakým jazykem. Ona má svoje techniky, jak ty lidi brzdí, jak jim hází klacky pod nohy. Ale cíl všech lemer je jeden. A to je zůstat sedět na prdeli tam, kde seš a rozhodně se nehnout ani o milimetr. A jak se u toho cítíš, to je mi úplně jedno. Hele, a je třeba tady proto, aby vlastně člověk teda nějak skrotil tu svoji lemru, jo? Toho svého plaza v té hlavě. Je jako důležitý znát jako ten druh té svý lemry, nebo vlastně, když říká, že jako cílem každý všech těch lemr je vlastně tohle, tak je to jako důležitý poznat tu svou? Jo, protože, hele, zeptej se jakýhokoliv válečníka, jakýhokoliv generála, jak moc důležitá je znalost nepřítele a jeho myšlení. A zkus jít do válečného težení se slabšíma vojákama, s vojákama, který toho zas tak moc neumějí a jsou to v podstatě jenom na okrasu, proti někomu a staletý výcviky. Takže třeba proti prastarým vikingům pošli tady partu 20 záložáků, který jsou tam jako úplně omylem. Tak kdo vyhraje? Logicky ty, který to mají v krvi. Ty prastarý výcviky, že jo? Což je ten plazí mozek. Ten máme od začátku. Ten neokortex, ten je novej. Takže proto, aby neokortex mohl vyhrát, tak musí znát dokonale strategii toho nepřítele. Protože když znáš strategii, tak můžeš si naplánat jako šachy, že jo? Taky se ti hraje líp, když víš podle jakýho klíče ten protivník hraje. Tak ty si naplánuješ ty tahy dopředu a tím pádem ty ho zavedeš do úzkých a potřebuješ vlastně jenom třeba padací most a síť a něco a zvládneš to sama. Když znáš strategii toho nepřítele. Takže když ti to převedu takhle jako do boje, což on to není boj, ale dobře se to chápe, tak tam je naprosto jasně pochopitelný, proč je tak důležitý mít ty svoje, mít to rozlišení té lemry a vědět hlavně, jakým jazykem ona mluví. Protože třeba lemra studující ti bude furt říkat, tady je nový kurz, ten ještě potřebuješ. A tady na ten webinář, na ten nezapomeň. Jo, ježišmarja, tuhle knížku, to jsme ještě nečetli. No to musíme. A dělá to proto, aby ty si jenom studovala, ale to, co si nastudovala, tak aby si neuvedla do praxe. Protože ta praxe by tě, nedej bože, taky mohla posunout. Že? Takže ne, žádná praxe, holčičko, ty budeš pěkně studovat a já ti tam hodím pocit, že nejsi dost dobrá a že se ještě musíš vzdělávat. A tohle je třeba lemra studující. Lemra uvědomělá ti zase třeba řekne, no to já přesně vím, z čeho to mám. To je to prokletí tetičky z 15. kolene, který já teď musím tady zpracovávat. Jo. A dokud tohle já nespracuju, tak já se nemůžu hnout. No a to já ještě nevím, jak to mám zpracovat, ale já přesně vím, z čeho plynou moje potíže. Aha. Víš, co nevíš, že jak o tom mluvíš, tak mě naskakují jako obrazy různých lidí, ne? Jakože přesně řeknu, jo, aha, takže ten má asi tuhle lemru. Jo, tak tahle má tuhle lemru. Úplně mi to tam jako jede, no, tak to je. Nejsi sama. Mě už kamarádky volají a říkají, poslala jsem ti lemru fňuknu. Až už vědí rovnou, jako která. Aha. Přesně, protože já jsem dala dohromady kompletní lemrologii to je kurz, kde se naučíš o specifikace všech lemer a zároveň i to, jak na ně. Takže samozřejmě moje kámošky všechny už jsou lemroložky a už tohle to všechno znají. A já jsem teda jako dlouho, já tu lemrologii v podstatě ze srandy, jo, jsem říkala vždycky dlouho, ale trochu jsem se bála s tím vyjet, protože jsem říkala, to je to fakt drsný, jako označení lemra. Já si pamatuju, když jsme si o tom psali a já úplně jsem ti říkala,
Tyjo, to je úplně boží, to je prostě úplně prdel, no. Ne? Jako, že to je takový jako lehký, prostě, asi to není pro každýho, jo, protože to může... Není, no, není. Hlavně lemra fukna, když lidem vychází, jo, tak to... Jo, jo, jakože může to prostě působit na člověka, že to jako člověk zlehčuje, zesměšňuje, jo, takže ne asi pro každýho, ale co je pro každýho, že jo, ale mi se to líbí právě, jak je to hravý, prostě, no to je tam hravá duše, no, jakože úplně, wow, tyjo, tady je něco super, jako. Ale jo, ono to opravdu má větší úspěch, než jsem čekala vůbec, ale ten kvíz, já jsem vyjela s kvízem zdarma, kde si lidi můžou ověřit, jakou mají lemru. A ono si ho za měsíc a půl udělalo 4000 lidí. Jako to můžem jsou čísla, klidně který... Můžeme dát klidně do komentářů pak odkazy, jestli je tam nepošlu, nebo jestli je tam pošleš potom po to vysílání. Ale je to úplně jednoduchý, lemrologie.cz. No, tak ideálně, úplně. To si budete pamatovat prostě. Takže jestli chcete zjistit, jaká je vaše dominantní lemra, tak lemrologie.cz. Lemrologie.cz, tam máte kvíz zdarma, který si můžete udělat a přijde vám dokonce i video, kde vám tu lemru popíšu, abyste přesně věděli, jak funguje. Aha. No, takže ty jsi říkala dvě. To byla ta studující, dvě. To byla ta uvědomělá. Ještě si říkáš, že jich je 7. Jaký tam ještě jsou teda? Hele, já ti řeknu tu nejčastější. Je tam třeba lemra vizionář, ale těch je strašně málo. Ale nejčastější je lemra fňukna. Přátelé, vsadím se s váma, obzvláště jestli máte pocit, že se točíte v kruhu a že vám z toho nejde ven, tak na 80% jste fňukny. Ale ono to není o tom, že byste fňukali, jakože a ten život je těžký, a nemůžu, a já jsem chudinka. Jakože byste se opravdu tak projevovali. Ale vzpomeňte si na první myšlenky na nějaký podnět. A ne po tom, co už potom uděláte, protože tam už naskakuje to, že zase už nějaký naučení, něco, procesy musím a už jdu třeba a udělám něco jiného. Ale když k vám se blíží nějaký podnět, tak si fakt kontrolujte tu první myšlenku, co vás napadne. A tam se s váma fakt vsadím, že to prostě je takový to... A pak teprve jdete a nakopete si třeba a už něco uděláte. Ale ta první fňukna tam prostě je. A tím ale, že ona tam je, no tak vládne. Jo, a vás pak stojí strašné množství energie vlastně jít přes ní a udělat něco jiného. Ono není cíl tu lemru, ono ji nezničíte. Jako to je zapsané v DNA, to nevyrvete. Jako tu šroubovici DNA nerozdělíte, nevyrvete, ale tohle se mi nehodí, to si tady zaplatuju a zase něco. To nejde, že? Ale lemra jde udržet na uzdě, jde jí vymezit prostor a paradoxně, když se mě někdo ptá, co stojí za mým úspěchem, tak já úplně bez uzardění řeknu, že právě lemra. Protože je to moje nejlepší kámoška. Lemra totiž, když už jí držíte na uzdě, když už jako s ní umíte, tak ve chvíli, kdy vyjede, tak to značí nějaký váš nekomfort a pocit ohrožení. Protože je to pořád to, že přežijí. Takže ve chvíli, kdy na mě začne mluvit lemra, tak vím, že je průser a že se děje něco, v čem já nejsem spokojená, nebo mě to nějakým způsobem třeba podvědomě ohrožuje. Prostě něco, co musím řešit. A tudíž to nenechám narůst do obřích rozměrů, kdy už mě to zavalí. Ale řeším to ve chvíli, kdy vstávej semenko holela a bude z tebe fiala, tak ve chvíli, kdy to tam začne takhle, tak já už vím, že se na to něco mám jít podívat. A buď to můžu zadupat rovnou do země, protože zjistím, že je to prostě kravina, anebo to vytáhnu, podívám se na to, aha, jo, to by mě nenapadlo. A jdu s tím něco dělat. A zároveň vím, že tím, že totiž lemra se jde udržet na úzdě jenom proti akcí, tak když mi vyjede, tak já vím, že je přesně ten správný čas to udělat. Takže třeba teď příklad, jo, vyjíždím s ročním mentoringem, obrovský projekt. A teď přesně, viděla jsem dneska stránky od grafičky, ještě nejsou venku samozřejmě, ale já jsem je dneska poprvé viděla a okamžitě mě napadlo, ježišmarja, je ten vhodný čas? To si píš, tyhle, že je. Protože tohle přesně byla ta lemra. Takže pro mě je to potvrzení, že zítra ty stránky jdou ven. A to jenom proto, že dneska spolu vysíláme, jinak už by byly venku. Takže v podstatě jde to jako udělat ten opak, než co ti vlastně teda říká ta tvoje vnitřní lemra, protože jinak nemáš šanci vlastně porazit. Že ti vlastně bude vládnout furt. Přesně tak.
Což je teda dost těžký, si myslím, jako, nebo může to být těžký pro spoustu lidí. Jak pro koho? Když pochopíš, když si šahneš na první dva, tři úspěchy, tak to přestává být těžký. Protože ten pocit, kdy seš na sebe fakt sakra hrdá, tak je taková droga, že přestává být těžký cokoliv. Já už třeba neuznávám, že něco nejde, jenom uznávám to, že to ještě neumím. Nebo jsem ještě nepřišel na to, jak to udělat. Neexistuje slovo nejde. A to předtím, ale to před třema rokama, to bych ti toho řekla, že nejde. Jo, to je právě super, to je krásný, jak tě to, jo, jak tě to prostě jako dovedlo na úplně jiný přemýšlení o tom, co se mi líbí, no, že jako, jo, to je super. Protože fakt, hele, náš mozek je feťák. Mm-hmm. Jde po endorfinech, jde po dopamínu, prostě jde po všech těchto těch hormonech. Ve chvíli, kdy mu dáš hormon částečně adrenalin z toho, že vyjde to, nevyjde to, uspěju, neuspěju, povede se, nepovede se, takže ti vyjede adrenalin, že jo. To je taky sám o sobě velmi návykový hormon a pak ti přesně vyjedou ty endorfíny z toho, že jako kurva, dobře, já. Tak to je taková droga. A teď to nemusí být v podnikání, jo. Teď to může být cokoliv, jenom když se bojím otevřít dveře, tak je prostě otevřu, že jo. A teď zjistím, že ono tam to strašidlo není. Že já vlastně můžu udělat i ten krok ven, ježišmarja, já můžu jít do krámu, ježišmarja, já jsem si koupila chleba. A v tu chvíli, ale za sebe mám tak dobrý pocit. Teď jím ten vlastnoručně koupený chleba, který jsem se nekoupila 5 let, protože jsem nevystrčela čumák z bytu. A můžu se úplně rozplynout blahem. A jo. Tohle, přesně, ve chvíli, kdy ty lidi zvládnou, i když třeba s pomocí někoho, kdo řekne, hele, tak pojď, jdem. Jo, čapne ho za ruku, dovede ho tam a furt ho uklidňuje, aby teda jako to nebyl zase úplně stres, aby ten člověk nedostal infarkt, jo, pokud je jako opravdu psychicky nějak blbě na tom. Tak ten pocit je tak obrovská motivace, že v tu chvíli už je pak ten člověk nezastavení. Ale zase asi jak říkáš, no, asi jak kdo, protože třeba já se taky jako u lidí vlastně potýkám s tím, že, nebo setkávám s tím, že právě jak říkáš, jo, jdou třeba udělat nějaký ten krok, ta lemra prostě říká, ne, nechoď, nechoď, jo, prostě plazí mozek, zemřeš tam, ty vole, nechoď tam, jako. A on se přesto jako odhodlá a třeba, jak říkáš, vyleze z toho bytu nebo jde do toho krámu a koupí si ten chleba. Přijde teda domů, ale vlastně už tam jako nedochází k tomu jako moc teda, jakože, wow, ty jsi dobrá, jo, prostě dala to. Spíš je tam takový to, ježišmarja, mě je prostě blbě, teďka úplně musím tady jako to svoje tělo, protože se třeseš, je ti nablití prostě, motá se ti hlava, že jo. Takže jako tam jako, ne, jako kdyby nedojede taková ta pochvala. A to já třeba jako hodně zdůraznuju lidem, aby nám to nezapomínali. Teď přece to je ono, jako to, že se u toho člověk cítí blbě, když jde poprvý, po třetí, po desátý, po klidně postý a furt se necítí super, no ok, tak ale jako dal to ne, prostě. Ten pocit podle mě časem, on jako zeslábne, anebo zmizí úplně, jo. Spíš si myslím, že zeslábne ve většině případů na takovou míru, kdy ten člověk potom už to neomezuje. Že už nepřemýšlí nad tím, jestli teda mám jít do krámu a zase se jako, zase mi bude prostě blbě, jo, že to tak nějak jako by to. Ale vlastně, jak jsi řekla, jo, že je důležitý tohleto, aby ten člověk, že to je vlastně potom návykový, tak tohle mi přijde jako, že často u těch lidí jako chybí, že vlastně nedokážu jako zhodnotit, že už tohle je úspěch přece, že si došel pro. A víš proč? No, řekni. Protože se bojí právě toho pustit tu svoji odvahu ven, protože přesně oni furt se potřebujou držet v tom, že se mají pod kontrolou, že neudělají nic, co by je právě mohlo jak to říct, ne ohrozit, ale že by si jako mohli dovolit něco. Jo? Takže i člověk, který na to má nárok se cítit fakt sakra dobře, tak si to díky svým strachům z toho, že se sám utrhne ze řetězu, tak si to nedovolí. Takže co já doporučuji třeba svým klientům? Podívejte se na to, co by pro vás v negativním slova smyslu, nás nezajímají ty jednorožci tady prdící fialové obláčky duhy, jako ty nám nevyřešej ty naše traumata, že jo? A jako fakt nejsou, takže je zbytečný si nalhávat, že jsou a manifestovat si to. Fakt nejsou. Podívejte se na to, co by pro vás v tom fakt nejhorším negativním slova smyslu znamenalo, kdybyste dělali to, co chcete. A teď to tam začne lézt.
No, tak to by mě třeba lidi neměli rádi. To bych se neměla pod kontrolou. Dobře, a co by znamenalo, že by si se neměla pod kontrolou? No. A teď třeba většinou zjišťujou, no, bych taky někoho mohla poslat do prdele. A to by bolelo, že to nechci. Vlastně. Takže já sice zdolám Himaláje, ale já si to radši nepřipustím, protože vím, že bych se natolik tím pozvedla, že radši budu v tom přízemním, utlačovaným a budu si to držet takhle, jak to hezky je a dální krok. Jo, takže na jo. Tohle ještě, když se podíváte, tak zjistíte, kolik sraček tam ještě je. Že ono to není jenom jako zdolat lemru, ale zároveň proto říkám, jo, lemra nejsou jenom ty přesvědčení, jsou to i vnitřní strachy. To je soubor jeho možného, co nás drží tam, aby jsme si to ani neuvědomovali, ani nechtěli dělat ty pokroky a hlavně, aby jsme je nemohli udělat. Uh-huh. Já to vidím u svých klientů, se kterými třeba dělám obchodního anděla, což je business mentoring. Uh-huh. A když jsou jako fakt nesebevědomí nebo prostě takový jako celý roztřesený, jo, teď vstup do onlineu, sama to víš, to je oni mě uvidějí, jo. Tak vím, že čím dřív si šahnou na první úspěch a na první peníze, tím rychlejc pak vystřelej a tím rychlejc přeskočí všechny Himaláje. Protože přesně, jakmile vydělají třeba tím onlinem 5 000, tak je to něco, za co oni udělají. A to vidějí, že jo? To vidějí, buď jsou to papírky, nebo je to číslo na účtě a prostě to vidějí. Ono to jde. Což je opojný pocit. Pamatuju si ho přesně, když jsem ho zažila poprvé, tak to bylo přesně to, jako cože, to prostě není možný, jako tohle snad ani, jo. A je to návykový. Je to extrémně návykovej, opojný pocit, to je opravdu, kam se hrabe hrák, jako. Jo. A stejně je to se vším, jo. Stejně je to, nejenom třeba, jako se bavíme o penězích, že jo, ale jako stejně je to vlastně se vším, jo. Když si říká zhubnu, jo, prostě zhubnu a je to pro mě důležitý, zároveň těžký, tak ale ve chvíli, kdy já si stoupnu na tu váhu a teď je tam i byť o to blbý kilomíň, tak je to úplně, ty vogo, jako ono to možná bude. Stoupneš si za 14 dní a bude tam o další 2 kila třeba o kilomíň. A to je přesně ten pocit, jako že člověka to tak nějak jako pohání. A jasně, že může zase spadnout. Jo? Asi teda, když poslechne tu svoji lemru, která řekne, a tak dneska co? Dneska dortíček po dlouhý době jeden tě nezabije. Jo? Tak jako, jasně. No jo, jako tak může jako člověk zase jako do toho spadnout zpátky, do těch starých prostě zvyků, návyků a tak. Ale když se jakoby udržíš na té cestě, kdy jako si připomínáš ten pocit, jako ty třeba si říkáš, si připomínáš to tím dělíkem na tom stole, tak to si myslím, že to je ten motor, který člověka dokáže jako pohánět dál i přes nějaký třeba drobný kotrmelce, neúspěchy, Himaláji nějakou, kde prostě je zrovna sněhová bouře, tak prostě jenom to přestát, tu sněhovou bouři, nějak to zvládnout, ale pak jít dál, nesjet to na bobek zase dolů, že jo? Jako, no. Přesně. Já třeba jsem si taky dneska dala panenku, protože se mi tak povedla, že jsem jí prostě zežrala celou a ne na půlku tak, jak bych měla. Ale zároveň vím, že když to udělám s tím, že mě neohrozí tenhle ten jeden čin, protože vím, že tu lemru udržím, kdykoliv se mi zamane, že já ji vlastně dobrovolně pustím, dobrovolně stahnu. Že už to není boj, já ji jenom vemu na vodítko, vypustím. Já tam nemusím pak nahánět jak lovci mamutů. To je jenom, hele, holka, už seš dlouho na úzdě, pojď se jako vyvětrat, že? Jo, jsou samozřejmě dny, kdy nedělám vůbec nic, prostě jenom blbě čumím. A jsou pak zase dny, kdy zvládám tyho takový práce za ty 2-3 hodiny, kde něco pracuju, že fakt překvapuju sama sebe. Takže ono to není o tom, že když vám řeknu, krojte svoje lemry, tak že se permanentně budete muset udržovat v akci, v tom, že sednout si s knížkou je špatně. Rozhodně to není špatně. Je to potřeba. Je to potřeba vypínat. Ale ve chvíli, kdy se s tou lemrou skamarádíte, pochopíte, že je to vlastně vaše nejlepší kamarádka, že je to, kam se na to hrabe seismograf. Prostě to vám
jakýkoliv zemětřesení signalizuje ještě vůbec, než se začne zem klepat. A vy tím pádem máte v předstihu čas s tím něco dělat a nemusíte to nechat dojít do těch obludností, který opravdu pak přijdou jak tsunami a vy najednou koukáte, že jste pod tunou špinavý vody. Aha, já se asi topím. Ale když to prostě vy vědomě držíte na tom, že dneska to chci takhle, tak to tak bude a zítra to chci takhle, tak to tak bude, tak opravdu neexistuje nic, co by člověk nedokázal. Já s oblibou říkám, to, co všechno, co dokážete, tak poznáte jednoduše. Dokážete to vymyslet. Když si totiž dokážete vymyslet to, co chcete a jak se vy u toho budete cítit, tak v tu chvíli víte i, jak to udělat. A víte, co umíte a co chcete a co dokážete. To, co tady a tady se propojí tak, že to v oběma těmhle oblastem bude dávat smysl, tak to všechno dokážete. Takže když se mě klienti ptají, hele, a myslíš, že to dokážu? Můžeš si to představit? Víš, jaký v tom bude? No, tak to dokážeš. A jestli já to ještě nemám. A začal si pro to něco dělat? Přečetla jsem si tu knížku. No. A jednou jsem vystoupila z komfortní zóny. Když skrotíte lemru, tak to trvá, to je stovky opakování. To je prostě systém stokrát nic umořilo osla. Nemůžete čekat, že když si něco hejčkáte 20, 30, 40 let, takže pak na to jednou bafnete, ono se to lekne a udělá, jo, ono na mě bafla, tak já mizím. Ne. Ty protiakce tam musí každý den a je to fakt kontrola myšlenek 24/7. Ono se to samo nestane, jo. Strejda se to a teta ono se prostě nefungujou. A sámo sjednotil kmeny. Ne, že se to samo stane. To si nepleťte. No. Takže když proto budete opravdu něco dělat a budete si ty svoje, tady ty bludy, který vám tam ta lemra podsouvá, tak když znáte řeč lemry, tak i poznáte, co je vaše ty myšlenky a co je lemra. A tím pádem to dokážete rozdělovat, filtrovat, dokážete se proti tomu nějak jako stavět, nějak s tím pracovat, ale fakt to chce kontrolu 24/7. Ne, že si jednou za den vzpomenete, na co myslím, aha, blbost, dobrý, tak jsem proto něco udělal. Ne, takhle to nefunguje. Je to a opravdu, zase, jo, vrátím si to a souhlasím s tím. Jo, je to těžký, vlastně jako těžký, no, jako těžký, co je těžký, že jo. Těžký. Ale jo, jako pro toho člověka, který jako je v tom třeba, že jo, já když třeba pracuju s těma úzkostňářema, s panickýma, tak má s negativníma myšlenkama, se strachama a tak dále. Tak vlastně s tím se setkávám v kurzech běžně, jo? Že když prostě mám ty lidi třeba 2 měsíce jakoby v kurzu, kde fakt se jako scházíme, bavíme se o těch věcech, jak to zažívají, prožívají, jak si vedou v tom kurzu, tak oni prostě, jakoby mám svoji metodu, kde vlastně učím brzdit, tomu říkám, jo? Že vlastně když přijde nějaký ten stav, tak já vlastně jakoby jim ukazuju, jakým způsobem vlastně můžou ten stav tak nějak jako dostat na snesitelnou úroveň, aby se z nějaký blbý úzkosti nebo strachu nestala třeba ta panická ataka. A teď ty lidi mi přesně furt říkají, jo, třeba po 2 týdnech, 4 týdnech v tom kurzu mi říkají, no ale já furt jenom brzdím, já teď nedělám nic jiného. A já, no, jako, no. A fakt to tak je, fakt to tak je. A já sama prostě, když, jako, že už je to roky, co jsem s tím jako nějak pracovala, tak jako neřeknu to číslo přesně, ale vím, že to netrvalo jako měsíc. Vím, že to netrvalo ani ty 2 měsíce. Bylo to prostě opravdu jako dělat ty věci furt dokola. Třeba nějak trošku jako přizpůsobovat, měnit, sledovat, co to se mnou dělá, to OK, ale opakovat. A až ve chvíli, jak ty říkáš, že člověk si to fakt jako zajede, že to je prostě jeho a že se v tom cítí bezpečně, že prostě ví, že když někam půjdu, já už neřeším dneska, ježišmarja, tak pojedem na tu dovolenou a co když se mi tam udělá špatně a co když budu potřeba čůrat a co když prostě mě to nenapadne. Dřív jo, ale dneska mě to nenapadne, protože je mi to jedno. Protože vím, že když se to stane, kdyby ta situace nastala, tak já přece vím, co mám dělat. Vím, jak to zabrzdit, jo. Jo, ale tam jsem se dostala, až potom, jak říkáš, to je prostě opakování, furt. A je to otravný. Je to otravný, strašně otravný, protože člověk má pak fáze, kdy si říká, ty vole, má to vůbec cenu, jako, má to vůbec nějaký efekt, jako, proč teda furt to dělám, já už to nechci dělat. No ale tak přesně, jako, když to nechceš dělat,
tak co chceš teda dělat? Jako, chceš žít ten život, který ti doteďka nechutná, nevyhovoval ti prostě, anebo teda tady budeš furt něco opakovat, protože tě to vede k tomu, že jednou to nebudeš třeba potřebovat, nebudeš to řešit prostě, nebude ti to vadit, nebude ti to obtěžovat. Ale to o tom opakování, no. První klidně několik měsíců to budeš opakovat 20krát denně. No. Pak to bude 2krát denně, pak to bude 2krát týdně, pak to bude 2krát za měsíc a pak to bude 2krát do roka. Ale 2krát do roka teda musím říct, že to jsem ještě nedospěla ani já tak minimálně jednou týdně mi tam taky vyjede. A já jsem za to ráda, protože vím, že aha, pozor, aha, se něco má dít. Jo, to super. A to mám vlastně podobně s tou úzkostí, když jsem se jí podobně jako ty svou lemru, tak naučila vnímat jako ne, že ježišmarja, už to tady zase mrcha, jo, zase nechci, teď se mi nehodíš, jako. Ne, já ji fakt beru jako, že jasně sereš mě, jsi nepříjemná, jako vůbec se mi nehodíš, ale jako dík, že tu seš, protože vím, že přišla mě na něco zase jako upozornit, jo. Hele, přetahuješ se, hele, zase děláš věci, co tě nebaví, mohla bys to na někoho třeba přehodit, nebo prostě, hele, něco doma třeba tě jako štve už delší dobu, mohla bys to asi vykomunikovat. Vždycky přichází proto, že mi jenom říká, hele, kámo, můžeš to mít lepší, tak prostě buď si to udělej, anebo já ti tady na ten tvůj zvonek budu zvonit tak dlouho, dokud prostě neposlechneš, jako, no. Jo. No, přesně. Já vždycky říkám, mě kvůli tomuhle muselo umřít dítě, abych to pochopila. Což je teda hodně krutý, ale jo. Je, ale tak jako si na začátku říkala, že občas jsem jako fakt drsná. Já nejsem vlastně ani zas tak moc drsná. Já jsem ostra, ve skutečnosti. Ostra. Nebo ostra. Já jsem neskutečně mírumilovný člověk a milující člověk, jo. Ale já se jenom snažím tím, že to odmítám balit do růžového papíru, aby to ty lidi půl hodiny pak vybalovali, nebo respektive takhle, já to budu půl hodiny zabalovat a oni to 20 let budou vybalovat a mnoho z nich to ani nevybalí. Tak já se jenom snažím jim ukazovat to, co se stane i, když to ne, když prostě ze sebou opravdu něco neudělají. Protože vím, jak strašně to bolelo mě. Takže proto já fakt nadrsňáka říkám, hele, teď se prober, jako. To bude takhle, nebo to bude takhle. Chceš to takhle? OK. Takže tohle to ti vyhovuje, co máš? No, nevyhovuje. Do prdele, proč si něco neděláš? Bych asi veď. A ono mnohdy pak vidím, samozřejmě, že těm lidem se to nelíbí. Sakra se jim to nelíbí. Jako mně se to taky nelíbilo, když se mnou ten život takhle třískal o asfalt, že jo? Sakra se mi to nelíbilo. Ale pak vidím, že když to přechroupnou, schroupnou teď to, ty výjezdy toho ega, že jo, a prostě takhle pára ušima. Tak když tohle to jsou schopný přechroupat, tak ta jedna věta opravdu dokáže měnit životy. Protože ve chvíli, kdy je ta věta pochopená a je to dostatečně varující před tím, co se stane když, nebo jak to bude vypadat, když takhle budou pokračovat, tak je to přesně to, co ty lidi dokáže odstartovat, aniž by se jim stala pak nějaká takováhle tragédie, třeba jako se stala mně. Takže proto já se s tím prostě dnes a říkám to tak, jak to je. Zaprvé si vážím svýho času a energie a za druhý je to i proto, že fakt těm lidem chci pomoct. Jako když kolem nich budu chodit, a zase, jako samozřejmě není to pro každýho, a když kolem nich budu chodit a říkat, víš, Eli, ale jako, no to bys ale opravdu... A už si to zvážila, když to ještě řeknu, prosím tě, vyndej si už tu hlavu ze zadku, podívej se na ten potenciál, jaký má. To na tebe působí. Jako ano, samozřejmě, že tu druhá verze tě naprdne, ale pak kam myslíš, že tě... Jo, jako aktivuje tě, že jo? Přesně, aktivuje tě. A my jsme dneska už tak přehlcený informacema, že my naopak potřebujeme to něco, co tu informaci, tu důležitou, fakt vytáhne a propustí ji do té hlavy. Protože my máme tolik informací kolem sebe, že my už jsme zvyklí jenom dělat. A nic. Ale ve chvíli, kdy to je opravdu něco, co takhle ti přilítne, kde ti to nafackuje a zase je to pryč, tak, oh, ty vole, co to bylo? Jo. No jo. Jo, proto já mám tenhle ten styl. Jo, jo.
A já si já i jako věřím tomu, že jako jak jsem říkala, jo, ne každému všechno třeba sedne, že jo, vyslemrologie a takhle, tak ale věřím tomu, že ty prostě tím, jaká seš, jsi prostě taková, jo, přímá, upřímná a prostě ostrá občas, tak si ale k sobě zase nebudeš tahat lidi, kteří potřebují tu jemnost. Jo, já jsem zase taková, že jasně, tu jemnost tam třeba mám, že jako jsem hodně jako laskavá k těm lidem, takže jako zase tebe si najdou ty lidi, co prostě ten kopanec, i když třeba ještě to o tom neví, ale podvědomě ho potřebujou. A zase třeba jako by mě si budou hledat lidi, kteří potřebují trošku takový to, ale ťu, ťu. Ale počím tě. Prosím tě. Jo, jo. A je to hezký vlastně, že vlastně každý, jak máme takhle jako jiný způsob vlastně vystupování, tak prostě si najdeš ty lidi, kteří to přesně potřebují. Dostanou se k tobě ty lidi, kteří přesně tu tvou energii potřebují, aby se mohli někam posunout. Krásná věta z jednoho, myslím, že z Komio Kai Reiki je to. Když je žák připraven, mistr se vždycky najde. Nikoli naopak. Jo, pravda, pravdoucí. Přesně tak. Tak jo, Jani, tak máme skoro hodinku. Já jsem se tě chtěla zeptat na závěr na nějaký tip, jako co třeba nějaký je první krok, co by člověk měl asi jako udělat, když se fakt tomu kruhu točí, ale tak mě teď tak jako napadá, že možná by se měli podívat na ten tvůj web s tou lemrologií a zjistit, jaká je ta jejich vnitřní lemra, pokud se opravdu jako... Taky, ale hlavně uvědomte si, co by pro vás znamenalo, kdybyste z toho kruhu vystoupili. A ty jednorožce nechte doma. Ty nechte zaparkovaný v těch stájích a v těch garážích, jo? Ty nás nezajímají. Fakt se naprosto upřímně, v pravdě, dokud budete kecat sami sobě, tak vám bude kecat úplně všechno, včetně okolí a celého života. Absolutní krutou pravdu, tu opravdu pravdivou, tak tuhle nasaďte a podívejte se na to, co by fakt v tom pro vás jako negativně nepředstavitelným důsledku znamenalo, kdybyste tenhle kruh opustili. To je první věc, kterou potřebujete udělat. Potom už buď lemrologie, nebo se tady nechte kapesníček od Elí, to už je v podstatě jedno, co uděláte. Každému bude sedět něco jiného. Ale i k Eli, než půjdete, tak se nejdřív podívejte na to, co by pro vás znamenalo, kdybyste se těch strachů zbavili. Protože dokud si na tom budete sledět jak slepice na vejcích a budete mít pocit, že bez těch strachů chcípnete, tak se vám to stejně nepovede. Protože vy máte pocit, že je potřebujete k tomu, abyste přežili. Že se nějakým způsobem potřebujete udržet na úzdě. Takže co by znamenalo, kdybyste ty uzdy odhodili? Kdybyste jeli v životě bez ohlávky? Tohle bych řekla, že je to úplně nejzásadnější. Čím kdykoliv, kdokoliv, když začne, tak pak už je úspěch téměř zaručený. Pokud teda nezabrzdí v půlce, protože se zase lekne, že Ježišmarja, ono by se mi to mohlo povést. Tak jo, Jani, moc krát děkuju. Možná nakonec kde tě lidi najdou. Ty jsi na Facebooku, má jako Jana Popelka, že jo? Nevím, jestli ještě někde máš nějaký TikTok, kam tak, jako když by tě někdo chtěl takhle potřel. Facebook kopané. Jana Popelka, stránky Jana Popelka.cz, překvapivě. Instagram upřímná podtržítko mentorka. TikTok buď Jana Popelka nebo upřímná mentorka, ono tam je obojí, takže tam. A lemrologie, buď to najdete na janapopelka.cz anebo na vyloženě lemrologie.cz, hned na vás vyjede kvíz, ten si můžete udělat, je to asi na 4 minuty. Když byste si tam nedokázali vybrat z těch odpovědí, tak se prostě přibližujte k té, která je buď to menší zlo, a nebo vám tak nějak jako víc sedí prostě, no. Ale ono většinou to je tak, že když si pak zkusíte udělat to znova ten kvíz a dáte tam jiný odpovědi, tak vám stejně ta lemra vyjde. Protože ten kvíz je opravdu tak obodovaný, že prostě ta mentalita té lemry tam ve většině případů to tam stejně je. A tomu, komu vyjde, prosím vás, fňukna, tak se z toho nezblázněte, neuražte, nepište mi maily, že vy rozhodně nefňukáte. Mě to nezajímá.
Jo, takových mailů mám 50. Nevšťukejte mi tady prostě. Nevšťukejte mi tady, přesně. Tohle to je paradox, jo, přesně. No já teda, ale rozhodně nejsem Lemra Fňukna. A ono jí to stojí za to, aby mi napsala takovejhle e-mail. A říkám, no ty vůbec nejsi Lemra Fňukna, vůbec. Ale podívejte se na to, jak vy reagujete na první podnět. Na ten první. A tam ji najdete. A Fňukny zrovna jsou jedny z nejlepších kamarádů. Já bych třeba taky Fňuknu. Moje je taky Fňukna, takže jako vítejte v klubu, nehruďte se z toho. Fňukna je jedna z nejschopnějších lemer, když ji správně udržíte na úzdě. Super. Tak jo, a ty odkazy všechny dáme pod video, jak na Facebook, tak na YouTube, takže ať to nemusíte nikde dlouze hledat nebo si pamatovat, takže všechny odkazy na Janču dostanete pod videem. Ať už lemrologii, Facebook, cokoliv, co jsme tady zmiňovali. A já ti ani moc krát děkuju, že jsme si dneska hezky popovídali, úplně jsi mi tak jako vdýchla zase energii a tak skrotit svoji vnitřní lemru. Teď zase mám chutí trošku nakopat zadek. Ale v srpnu budu mít týdenní mastermind kouzlo motivace, ten bude hlavně o motivaci, tak ráda tě tam uvidím. Super, tak jo, ráda tě i přijdu podpořit. Super. Tak jo, moc krát děkuju a vám všem děkuju, že jste se dívali a budu se na vás těšit u nějakého dalšího dílu seriálu Rozhovory s hrdiny. Mějte se hezky, ahoj. Ať se vám něco hezkého ještě stane dneska.